Rok 2018 je za námi, kteří fotbalisti v něm ale byli nejhorší. V dnešním videu uvidíte tým sestavený z nejhorších hráčů v minulém roce. Řeknu vám, proč jsou právě tyhle hráči podle mě nejhorší a proč byl minulý rok z jejich strany fail. Pro začátek zase napište do komentářů vaši sestavu, ale tentokrát s tím rozdílem, že to bude sestava nejhorších hráčů za rok 2018. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Já začínám samozřejmě brankářem, ale je tady vůbec potřeba nad někým uvažovat. Do branky jsem samozřejmě nemohl vybrat nikoho jiného než Kariuse. Klíčové byly jednoznačně dvě hrubky ve finále Ligy mistrů, ale zdaleka to nebylo pouze o ní. Zároveň někteří mohou říct, že měl otřes mozku a kdo ví, možná ano, ale to je jeho povinnost říct lékařům, pokud není schopný pokračovat ve hře. V momentě, kdy nic neřekl, je to pouze jeho chyba a druhá věc je ta, zda to doopravdy tak bylo a nepoužívá se to pouze jako výmluva. Ono mluví za vše, když ho Klopp sice podpořil, že měl otřes mozku, no ale o pár týdnů později ho prodal do Turecka, respektive poslal na dvouroční hostování, které ve finále znamená, že prostě o ní momentálně nemá zájem. Navíc od příchodu Alissona můžeme vidět obrovský rozdíl, jak Liverpool vypadá s opravdovým top brankářem a jakým způsobem se jich defenziva neuvěřitelně zvedla. Prostě momentálně Liverpool hraje o titul a jasně, není to jenom Kariusem, není to jenom Alissonem, ale brankář na to má obrovský podíl a je to i jistota celý obrany. Samozřejmě Van Dijk hraje fantasticky, ale Van Dijk tam byl už s Kariusem. Jo, prostě když k těm výkonům v lize přičteme ještě to šílený, především to šílený finále, který Liverpool doslova prohrál on, tak nad nikým jiným prakticky ani nemůžeme uvažovat. U pravého beka jsem se dlouho nemohl rozhodnout, protože mě nenapadl nikdo, kdo zažil doslova tragický rok. Nakonec jsem vybral Lichtsteinera, který ztratil místo v Juventusu a přestoupil do Arsenalu, kde je ale taky na lavičce náhradníků a spíš bych řekl, že je spíš na obtíž, když už nastoupí. Je to prostě z jeho strany spíš zklamání. Jo, jak říkám, není to nějaký extrémně tragický rok. Od Lichtsteinera se očekávalo, že bude náhradník v Arsenalu, nikdo nečekal, že prostě bude hrát v základu, že tam bude dávat ty zkušenosti, ale jak už jsem ukazoval i v posledním rozebránu, prostě on dělá i poziční chyby a od takhle zkušeného hráče se čekali dobře. Dali by se říct lepší, ale já bych použil spíš slovo zodpovědnější, protože zodpovědnější výkony se podle mě od něho 100% očekávali. První stoper nemůže být nikdo jiný než Chris Smalling, nebo pro ty, kteří pamatují Van Gaala, tak Mike Smalling. Obrana United je jeden velký otřes a Smalling bohužel nastupoval k většině zápasů. Defenzivně sice udělal nějaký chyby, ale zase to nebylo tak úplně otřes. Co ale bylo úplně šílený, je práce s míčem. To byla prostá tragédie. A na vrcholový úrovni jsem nikdy neviděl stopera, který by měl horší práci s míčem než právě Smalling. Práce s míčem je mimochodem specialita několika hráčů United. Jedním z nich je i Jones, který se ale do nejhorší stavy roku 2018 zatím nevešel. No, respektive bylo to hodně těsný, ale nakonec jsem vybral Smallinga. A další hráč, který předskočil Jonese, byl stoper Bayernu Mnichov Mats Hummels, který má ze stoperů naopak nejlepší rozehrávku na světě a v práci s míčem je na stopera absolutně dokonalý. Tam ale končí všechna pozitiva Hummelsa z roku 2018. Už minulou sezonu byl nejistý a dělal chyby, ale kvalitní výkony celého týmu to dokázali zamaskovat. Naplno se ovšem projevil na mistrovství světa, kde předvedl jeden z nejhorších výkonů na šampionát. Dokonce hned dvakrát. Takhle laxní přístup už jsem dlouho neviděl. Takový ten ezilovský styl fotbalu, což je ale u stopera absolutně nepřipustitelný. Respektive ono je to nepřipustitelný i u záložníka, ale u stopera potřebujete se především koncentrovat. Tam uděláte jednu malou chybu a soupeř buď dá gola, nebo jde prostě sám na bránu. A takhle, nechci říkat, že v záloze se to dá přehlídnout, ale je větší šance, že to přehlídnete v záloze než v obraně. Zároveň se naplno projevily i jeho rychlostní limity a i hráči z průměrných reprezentací si z ní dělali tréninkový kůžel. V podobných výkonech pokračuje také letos v Bayernu, což vyústilo i ve snahu Bayernu hledat nového stopera, aby Hummelsovi minimálně přivedli konkurenci. No a nebo ho prostě pustili pryč, protože neříkám, že Hummels je špatný. Za mě v posledních letech to je jeden z těch top stoperů, ale je to možná i problém, co se týče motivace. Nemá už komu co dokazovat, už vyhrál úplně všechno. Co se týče klubový, no vlastně nevyhrál Ligu mistrů, ale kromě Ligy mistrů vyhrál úplně všechno, takže je to možná i otázka motivace. A kdo ví, třeba by mu pomohlo prostě přestup do jiné ligy, či už to je Itálie, Španělsko nebo Anglie, tak možná by mu pomohlo jít někam jinam, najít novou motivaci a lidem dokázat, jo, protože v Německu už reálně nemá komu co dokazovat. Ale pokud by šel do jiné země, tak tam naopak by začínal s čistým štítem a to by ho mohlo dokopat k lepším výkonům. Ani u levého beka nemusíme chodit příliš daleko. Zůstaneme v Bayernu Mnichov. No a stejně jako Hummels, patří tenhle hráč k jednomu z nejlepších na svém postu v posledních letech. No ale poslední dobou už zažívá David Alaba velký úpadek. Směrem dopředu mi přijde, že mu chybí nadstavba. Jakoby neměl dostatek energie jako v minulosti a už nedokázal dostatečně
podporovat ofenzívu, což má velký vliv na výkony celého klubu a částečně i on má podíly na současných výkonech Bayernu, které sice jdou postupně nahoru, ale Bayern si drží ten standard teďka hodně nízko. No a jinak tady u Vala by se nabízí možná dost podobný scénář jako Hummelse. Pomohl by mu prostě přestup, jo? V tom Bayernu už je hrozně dlouho. V Německu nemají prostě absolutně konkurenci, několik let v řadě vyhráli titul a ta motivace prostě upadá. Jasně, vím, letos se daří Dortmundu, to prostě nebude nic dlouhodobého. Jo, víme, že prostě Dortmund, pokud udělá rok, dva úspěch, tak ty hráče zase rozprodá, jako to bylo v minulosti. Je to z mýho pohledu takový demotivační pro hráče Bayernu, protože jasně, dominují svoji lize, ale je to takový začarovaný kruh, protože prostě nikoho nebaví pořád dokola vyhrávat. Jo, takže uvidíme, za mě osobně by Davidovi pomohl nějaký přestup do, jak říkám, stejně jako u Hummelse, prostě do nějaký z těch ostatních top lig. Každopádně za rok 2018 velký zklamání. Ve dvoučlenné záloze samozřejmě nesmí chybět Bakayoko, který fantastickým způsobem nastartoval kariéru v Monaku, ale následně naprosto vyhořel v Chelsea a v podobných výkonech pokračuje také na hostování v AC Milan, kde si za 19 zápasů nepřipsal ani gól, ani asistenci. A jasně, vím, Bakayoko není od toho, aby dával góly a aby vytvářel asistence, ale na druhou stranu aspoň nějaký přínos je potřeba od těch záložníků, aby tam měli. Neříkám, že prostě má dát 10 gólů a 8 asistencí, ale aspoň 2 góly a aspoň 5 asistencí, jo, aby měl prostě nějakou nadstavu, aby tam bylo i něco v té finální fázi. Každopádně musím říct, že během posledních 2 měsíců šel výkonnostně hodně nahoru, takže je zde známka toho, že by se mohl vrátit na předchozí úroveň, ale je otázka, jestli je tomu opravdu tak, že hraje dobře, anebo spíš spoluhráči v AC Milan okolní hrají ještě větší katastrofu, no a potom i jeho výkony vypadají obstojně. Musím říct, že poslední 2 měsíce se zlepšil, ale jestli je to úplně na nějaký top klub, to si úplně jako zatím jistý. Momentálně pro mě je to prostě hráč, který ho využijete ve FIFA, kde prostě využijete jeho sílu, ale ve velkých klubech je momentálně nepoužitelný. A pokud nezlepší techniku a prostorový vidění, tak se do žádného top klubu nevrátí. Minimálně ne do pravidelného fotbalu. Kolegu uprostřed hřiště mu bude dělat mistr přihrávek, technický genius, nový Iniesta a nástupce Paula Scholese, bývalý květák Fellaini, který se sice ostříhal, ale tomu v kreativě nepomohlo. Díky jeho úspěšnosti přihrávek 32% proti Liverpoolu by v téhle sestavě klidně mohl dělat kapitána. Byl to nejhorší výkon záložníka, který jsem kdy viděl a na to se absolutně nedalo dívat. A vůbec to nehodnotím podle toho výkonu, to je jenom prostě jsem použil, protože to bylo nedávno. Každopádně výkony Fellainiho uprostřed hřiště, to je absolutní, ale no prostě šílený. Mít uprostřed obrany Smallinga a před ním dvojici Bakayoko Fellaini, tak to by byla extrémní podívaná. Zároveň bych chtěl říct, že Fellaini může být dobrý hráč, ale musí toho správně využívat, no a to se dělo naposledy v Evertonu. Mourinho ho správně využil jen v několika málo zápasech, kdy byl klíčový, ale momenty, kdy hrál v záloze a stála na něm přechodová fáze, se řadí k nejhorším momentům mého života. Prostě dívat se na Fellainiho, který tvoří hru, je hodně málo věcí, kterými způsobují větší utrpení. Pravé křídlo zaujme velký talent a jeden z hráčů, kteří měli zažít raketový vzestup po odchodu Ronalda. Místo toho ale zapadli do průměru a jedním z nich je právě Asensio, který se měl stát jedním z těch hlavních tahonů madridského celku, ale realita je taková, že v letošní sezóně vstřelil v Lize mistrů dohromady za 21 zápasů. Jediný gól. To je na ofenzivního hráče absolutní tragédie, ale u něj nepochybuju, že má potenciál jednou být top. Jenom ten momentální tlak je podle mě na něj až příliš velký, protože se očekává, že bude rozdílovým hráčem, což se mu zatím nedaří a rok 2018 se určitě zařadí mezi ty nejhorší v jeho kariéře, protože myslím si, že i on sám čekal, že po odchodu Ronalda prostě bude jedním z těch hlavních hráčů Realu, takže s tím tlakem, jak se dokázal vyrovnat, protože on je obrovský rozdíl v momentě, kdy máte v týmu Ronalda, všechny tlaky na něj a vy si prostě můžete jenom hrát svůj fotbal. A potom je druhá věc, odejde Ronaldo, klubu se nedaří a od vás se očekávají tyto výkony. Jo, a potom prostě přijde ta kritika, přijde ten mediální nátlak, přijde pískání fanoušků. A tohle je něco, na co Asensio prostě nebyl zvyklý, on byl vždycky miláček fanoušků, všichni ho měli rádi a tohle je něco, na co si prostě musí zvyknout a je to součást vrcholového fotbalu. Prostě polovina úspěchu je každého fotbalisty vyje v hlavě. Proto Balotelli dneska není top útočník, protože to prostě nezvládá v hlavě. Asensio, neříkám, že Asensio je Balotelli, to byl blbej příklad, prostě psychika těch hráčů je extrémně důležitá. Uvidíme, jak se s Asensio dokáže vypořádat s touhle rolí klíčového hráče. Na postu ofenzivního záložníka samozřejmě nesmí být nikdo jiný než Mesut Özil. Tragický mistrovství světa tomu hodně napomohlo, ale z mého pohledu předvádí podobné výkony už delší dobu a na mistrovství světa byl jenom více na očích. Není pro mě ani překvapením, že momentálně v Arsenalu nenastupuje pravidelně. Vše je podle mě jenom dlouhodobý vyústění, který má několik let zpoždění. Pouze Wenger nebyl dostatečně razantní a držel si svoje hráče, kteří přesluhovali a dlouhodobě neodváděli kvalitní výkony. Hodně mi to připomíná příklad Rooneyho, který si díky velkému jménu vybračil pod hrozbou odchodu novou smlouvu, no a z hodně astronomické
nízkým platem, ale jeho výkony za posledních 5 let byly za očekáváním. Proto pro mě nebylo žádným překvapením, že Rooney, když přišel do Evertonu, tak tam prostě neuspěl. Jo, šel prostě do Evertonu, který už neměl ty ambice hrát o titul. A stejně tam Rooney dobře hrál, ale jeho výkony zase to bylo jenom kvůli jménu. Zase to bylo jenom kvůli tomu, hele, máme Rooneyho, jdeme ho dát hrát, ale reálně ty výkony tam neměl. A proto pro mě ani nebylo překvapení, že po jedné sezóně odešel. On už prostě tu výkonnost neměl dlouhodobě. A to, že se mu nedařilo na konci v United, a to, že se mu nedařilo ani potom v Evertonu, není prostě žádným překvapení. To je dlouhodobý vyústění výkonu, ale pojďme zpátky k Ozilovi, o kterém je tahle část videa. Prostě on už dlouhodobě je za očekávání. Jo, je to podobný příklad jako právě Rooney, akorát s tím rozdílem, že by mě vůbec nepřekvapilo, kdyby se ho Emery v létě zbavil a postavil nový tým úplně okolo jiných hráčů, protože za mě nedává smysl stavět na hráčích jako je Ozil. Jo, Emery prostě má rád jiný styl fotbalu, potřebuje tam běhavý, bojovný hráče, který budou bojovat za jeho styl, a především on potřebuje, nechci říct, že fyzický hráče, ale hráče typu Torreira nebo Guendouzi. Jo, prostě takový ty typický bojovníky, který on dokáže přetransformovat do svého fotbalu, a viděli jsme, co dokázal v minulosti ze Sevillou. Prostě třikrát v řadě Evropská liga je prostě úlet, navíc ze Sevillou, jako to je masakr, a on pokud dokáže mít v útoku rychlostní typy, jako je Auba a Lacazette, a v záloze naopak tyhle bojovní hráče, který samozřejmě potřebují nějakou kreativitu, ale dají se najít takový hráči, tak myslím si, že Ozil prostě nebude mít místo v tom Arsenalu. Nevěřím tomu, že pod Emerym, pokud diametrálně nezmění svůj herní styl, tak nebude hrát zák. A spíš očekávám jeho odchod třeba do Turecka nebo někam podobně. Jestli měl někdo 100% zajištěné místo v této sestavě, je to právě Alexis Sanchez. Od příchodu do Manchester United patřil během celého roku 2018 k těm absolutně nejhorším hráčům. Za rok, co je v United, střel v Premier League 3 góly za 25 zápasů. Ty vole, 3 góly. Alexis Sanchez. Ano, Alexis Sanchez, 3 góly. 3 góly Alexis Sanchez. Potřebuje tohle snad ještě nějaký komentář. Ty vole, 3 góly za celý kalendářní rok 2018. Zároveň to ale nebylo pouze o góle. Jeho mezihra a neustálá snaha ohromit někoho kolmou přihrávkou znamenala, že drtivou většinu jeho přihrávek dopředu Alexis zkazil. Sanchez ukázal dokonale přesný recept, jak křídlo nemá hrát. Nejvtipnější na tom bylo, že i přes takto tragické výkony zabíral místo v základní sestavě fantastickému Martialovi pouze proto, že má větší jméno a byl to Mourinhův oblíbený. Nejsi teda během posledních 2 měsíců stihl rozhádat i s ním. Uvidíme, jak to s Alexisem dopadne teď pod Solskjaerem. Viděl jsem vlastně první zápas, ve kterém Alexis nastoupil na 30 minut. Nechci říct, že byl nějak top, ale odehrál slušný zápas, připsal si asistenci při gólu Rashforda, takže uvidíme. Já osobně mu dávám ještě prostor, dávám mu šanci, ale rok 2018 byl se strany Sancheze absolutně šílený a řekl bych, pravděpodobně asi on byl úplně ten nejhorší hráč za rok 2018. Samozřejmě, nebo hráči z těch top klubů, tak za mě Sanchez asi nejhorší. Asi tady není ani moc nad kým přemýšlet. No, za mě určitě Sanchez nejhorší hráč za rok 2018, protože pokud porovnáme jeho výkony z minulosti, tak se tomu ani nepřiblížil. To tam se ani nedá prostě o ničem debatovat. No, uvidíme, jak se mu teďka bude dařit pod Solskjaerem a jestli se dokáže dostat zpátky nahoru, no a nebo v létě odejde. Každopádně má prostě půl roku na to, aby dokázal jak na Solskjaera, tak na fanoušky United udělat dojem. No a nepřekvapím vás ani místem v útoku. Ano, je to Karim Benzema. Hráč, který se dokonce dostal do finálové nominace o zlatý míč. Větší vtip a totální bullshit si snad už ani nemohli vymyslet. Teď vám jenom řeknu jeden fakt, o kterém předem upozorňuji, že to není vtip. Karim Benzema byl jedním africkým novinářem oficiálně nominovaný jako nejlepší hráč roku 2018 a ve finální anketě ho opravdu dal na první místo. Myslím si, že ty vole, jako jestli něco potřebuje komentář, tak tohle fakt ne. Někteří lidi, kteří hlasují, jsou absolutně mimo a Benzema zažil taky jednu z těch nejhorších sezon ve své kariéře. Minulý rok střelil v lize jen 5 gólů, to je na útočníka Real Madrid, respektive na jakýkoliv útočníka extrémně málo, ale zvlášť v Real Madrid, kde se hraje ofenzivní fotbal, dává se spoustu gólů, tak je to extrémně nízký číslo. Letos jich dal teda už 6, což je sice lepší, protože jsme v půlce sezóny, ale pořád je to na hlavního útočníka hrozně málo. Jo, v útoku jako neměl žádnou moc konkurenci a stal se neohroženě nejhorším útočníkem roku 2018. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem. Vlastně vyšel podcast, že jo? Vyšel náš první podcast, takže mrkni na to, no. Uvidíme. No, jsem hrozně zvědavý, jak vás ty podcasty budou bavit, ale v popisku tohle videa nebo v komentářích budete mít odkaz na náš podcast, tak budu rád, když se na něj podíváte, jo. Je to něco úplně jiného, než jsme dělali doteďka, je to prostě delší, je to obsáhlejší, ale doufám, že to pro vás bude dostatečně zajímavý, tak dejte mi vědět do komentářů. Pro dnešek už to všechno, tak se mějte přesně, jak chcete a zatím ahoj, ahoj.